Mými dnešními hosty v podcastu Archizooming je Martin Pavlis a Petr Hák. Martin je zakladatel a majitel značky Pavlis Interiér, Petr Hák je designér. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den. Dobré odpoledne, jdeme na to. Vy tady společně na Design Bloku představujete novou kolekci Edge, což je nábytková řada, kterou Pavlis Studio vyvinulo společně s Petrem. Martine, já se zeptám hned na začátek, kde tahle ta spolupráce na nábytkové kolekci vznikla a proč vznikla? Tak vznikla z důvodu toho, že naše firma vyrábí zakázkový nábytek a kolektiv, který ve firmě pracuje, tak už delší dobu tak přicházel z nápady, že bychom začali vyrábět nábytek zajímavější a sériový výroby. Ano, přišli s návrhem, měli jsme vymyslet stůl. První byl stůl jako takovej, měli jsme zadání dostat tam něco inovativního a v ideálním případě, protože se vědělo, že by se chtělo s celou kolekcí jít na design blok, tak aby jsme vymysleli takový detail, který dostatečně zaujme, dostatečně půjde naproti výrobě, vytěží se tím stroje, který vlastně má Pavlis Interiér nebo Pavlis Studio k dispozici a budeme vytvořit něco dostatečně signifikantního, aby to bylo rozeznatelné a současně v úplně ideálním případě něco, co bude dostatečně těžký skopírovat. To znamená, když to někdo uvidí a bude to chtít vyrobit si sám doma, tak mu to prostě nepůjde. Tak mu to třeba jenom prostě nepůjde, protože vlastně my jsme se snažili dostat se i na nějaký jakýsi výrobní limity i u Pavlisu. Tam doufám, že jsme ještě před limitem, že to nebude žádný zádrhel ve výrobě, ale kluci právě ukázali, že to žádný problém není. Že to je skvělý. Martine, co je ten point, který se nedá skopírovat na té kolekci? Pro nás tohle to byla veliká výzva, poněvadž mě samotného tak baví technologie a veškeré zpracování nábytku, což si myslím, že právě jsem za tohle strašně moc rád na spolupráci tady s Petrem. Pustili jsme se do toho a výsledek je vidět tady na dnešním design bloku. A doufám, že ta výjimečnost, kterou jsme společně našli, tak, že se podařila. Protože jsme v podcastu, tak naši posluchači úplně nevidí, v čem je ta výjimečnost, tak já ji zkusím popsat. Ta kolekce se jmenuje Edge, to znamená, je tam taková jako skosená, signifikantní hrana, která je asi velmi těžká na výrobu. Je to tak, Petře? Je to tak, my jsme začali celou spolupráci, jako návrh má několik různých směrů. Těch návrhů tam bylo několik desítek, že? Já se přiznám, že jsem byl na začátku, takže něco trošku o tom vím. Bylo jich hodně, ono to teda vypadá, že to všechno chrlím já, ale je nás ve studiu pár, který samozřejmě bez kterých by to nešlo a dělali jsme na tom vlastně ve čtyřech lidech. A potom z těch návrhů, který některý byly výraznější, některý byly méně výrazní, tak si vybral právě tady ten Edge, který má takovou signifikantní tenkou hranu. A ta tenká hrana není jenom sama o sobě tenká, ale tam dost ostrý úhel, který z některých úhlu pohledu dává dojem, že to je vyrobeno z mnohem tenčího materiálu, než ve skutečnosti je. A ten signifikantní detail je snadný vytvořit, ale to, co vlastně je vždycky náročný, je potom ho aplikovat do všech těch dalších dílů nábytku, který máme. Stane se, u stolu je vlastně, ty Radko znáš moc dobře, u stolu je vlastně hladká horní deska a to jediný, kde se dá něco vytvořit, je buď na noze, nebo v tom lubu, nebo pod stolem. A nám si šlo škoda, že by bylo všechno vidět jenom pod stolem a ta krásná trulářská práce, kterou Pavlisu zvládá moc dobře, takže by byla vidět jenom, když se někdo koukne pod stůl, tak jsme to vlastně všechno vytáhli do té hrany a dostali jsme to do toho prvního pohledu. To vlastně, že hnedka, jak máš ten styk s tím produktem, tak i když je to ten jednoduchý stůl, tak tam je hnedka vidět vlastně, o co nám šlo. Martine, kdybychom teda tuto trůhlářské provedení popsali trošku detailněji, protože to je vaše parketa, tak tam je jako základ MDF-ka, pak je ta deska, jako pak je to dýhované. Základ by může být MDF-ka, ale není to MDF-ka. Je to naše vrstvená deska, na který je 2 mm výběrová tubová líha a následně kartáčovaná a povrchová úprava je takzvaný opný lak, to znamená lak s hlubokým matem. To znamená, je na tom docela hodně jako ruční práce a ta kolekce asi není jako úplně pro každýho, není to jako velkosériová věc teda. Je na tom, ano, hodně ruční práce, ale základ toho je zpracování na NCS strojích.
Poněvadž vy asi horko těžko v těch velkých úhlech a v těch prostě přesných věcí by se ruční prací tohle dokázalo. Hmm. Já jsem rád, že to Martin zmínil, protože tam je vždycky, nebo můj strach ve všech těch spolupracích bývá, že jak se říká, papír snese všechno a my ve 3D softwaru si umíme vytvořit, co chceme, a potom přijde ten styk s tou realitou a ne každý je samozřejmě ochotný zkoušet něco nového. A věřím tomu, že kdyby se tady ten návrh dostal k někomu jinému, tak by se taky mohl říct, že to klidně nejde, jo? Protože tam ty tolerance vlastně jsou tak malý, aby se dosáhlo toho hezkého detailu, který tam teď na tom je, ať už je to na rohu ostrůvku, kde se stýkají dva materiály dohromady, nebo u stolu, kde to je opravdu snad do půlky milimetru. Ty tolerance jsou tak malý, že jsem si říkal, jestli to vůbec může dopadnout dobře. A jak jsi zmiňoval tu sériovost, tak ta tendence právě byla, že vlastně celá ta kolekce není vestavná, nevyžaduje žádný zaměření, ale máme vlastně katalog, řeknu takových na základě toho, že to je, vychází z nějakého modulárního systému, máme katalog šířek, dílek, že umíme vyhovět leccčemu a přitom to pořád sdílí ten stejný technický detail. Takže proto pro nějakou potenciální malosériovou, potom středně sériovou výrobu, tak by to mělo být dostatečně nachystané. Martine, já vím, že jsme úplně na začátku. Kolik produktů vlastně v té kolekci v tuhle chvíli je? Protože tady na Design Boku je jich vystavených několik. Tak produktů... Tak je to lavice, je to stůl, máme komoda? Základní sady, ale každá ta sada má potom, tak až 10 modifikací. Respektive u ostrůvku je to téměř nevyčerpatelný. U toho stolu máme stoly krátký, dlouhý, široký, hluboký. Tam jich je, řeknu, do 10, tam myslím, že jich je zhruba 8. Lavice máme, myslím, 4 a kuchyňských ostrůvků je, dá se říct, nepočítaně, protože tím, že v Pavlisu umí integrovat se zvárnou desku a různý zásuvkový vybavení, tak vlastně tam je to téměř nekonečný. Ale ten základní modul vlastně šířkovej omezení svoje má, a je to právě taky kvůli tomu, že počítáme s tím, že tady to bude spíš solitárního charakteru. Jo, že to má vlastně, nemá to být znova další produkt jako pro Pavlis Interiéry, kdy to je ta zakázková výroba, ale je to Pavlis Studio, je to ten produkt, který ideálně někdo najde v katalogu, vybere si barvičku a objedná. To znamená, že by tam nemělo docházet k tomu zaměření a výrobě, ale už ideálně jenom k výrobě. A objednávce. No. Martine, kdo je cílovka vlastně? Uvažovali jste o tom, kdo je cílová skupina tohohle produktu? Takže naše cílová skupina je celý portfolio architektů, designových studií, ale samozřejmě i koncových zákazníků. Takže my se nebráníme něčemu. Ale není to tak, aby jsme to upřesnili, není to nábytek, který najdeme v nějakém řetězci, že jo? Není to něco, ne, co by si člověk skládal doma. Je to prostě vlastně jako unikátní, velmi vytříbený a v zásadě velmi jako drahý design, aby jsme to jako upřesnili pro posluchače. To souhlasím. No, s jakými architekty spolupracujete? Protože vy jste zmínil, že pracujete pro různé studia. Pracujeme, zmíním Honzu Beka, zmíním Davida Chmelaře a spousty dalších. Asi bychom tady byli dlouho, kdyby jsem jmenoval. To je za tu éru, co zakázkový nábytek vyrábíme, tak jsme prošli spousty, no, procházíme spousty lidma a zmíním i developera Krestil, s kterým dlouho spolupracujeme a pracujeme na různých developerských projektech. Petře, já se zeptám, ty jako designer spolupracuješ samozřejmě s celou řadou jako i jiných značek. V čem byla tahle ta spolupráce se studiem Pavlis jako výjimečná, nebo v čem se odlišovala od jiných spoluprací tohohle typu? No, hezký bylo, že to byl nový začátek, jako hezký nový značky, ale bez toho, že by vznikala vlastně nová výroba, protože oni už výrobu měli, lidi měli velice schopný, jako mají úžasný tým lidí, který mají snad doposud ještě teda. Jo, mají, jako Ježíš Maria, samozřejmě. A právě
jako je krásný, že zatímco někdy, když vzniká nová značka, tak je se vším problém, protože nic nefunguje a všechno se začíná znova. Tak tady jediný, co bylo nový, byl ten rebranding, rozhodnutí, že se bude dělat ta sériová výroba, a tak vlastně lidi, kteří jsou schopní a kteří už umějí, tak ty všechno jako v palvě uměli. Takže to, co pro nás bylo jako velice osvěžující, protože jsou zběhlí v té zakázkové výrobě, tak pro ně to bylo, jako kdyby to vlastně v tom vývoji, to bylo v podstatě jenom další z mnoha zakázek, takže ten vývoj měl neuvěřitelný spád a rychlost. Jo. Takže vlastně za ten půl rok, který, co se týče nějakého jako dotažení produktu do sériové podoby, tak nezní jako extrémně dlouhá doba, protože jsme měli i spolupráce, které trvaly několik let, než se... Než tak to je standard, že jako tahle do půl roku jako strašně krátko. Právě, no, právě. A to bylo právě jenom díky tomu, že tam měli ten tým lidí, nějakou kapacitu, kterou si proto vymezili, byli ochotní do toho značně zainvestovat z vlastních prostředků a myslím si, že to stálo za to. Tak v tom to bylo unikátní jako pro mě ta rychlost, ta schopnost a to, že sice vznikla nová značka, nicméně s tím zázebím, já nevím, 20 letým, prostě, který Pavis má, tak to bylo krásné. A samozřejmě i s technologickým zázemím, že jo? Protože... Pro nás to byla výzva, proto i to má takovouhle součinnost, kterou poslouchám a pro nás to byla výzva a začátek vlastně cesty, kterou jsme se rozhodli jít, což je i dnešním motem design bloku a doufáme, že po té cestě půjdeme dál. Budu si velice vážím si spolupráce tady s Petrem a určitě budeme chtít tu cestu doplňovat dalšíma cestičkama. A Radko, ještě jak jsi ptal, jako co bylo pro mě jako z jiný, a tak tam bývá... Sem tam se stane, že v momentě, kdy se jde do finále, tak začne být takový ten strach z toho, jak to může dopadnout. Jo? Vlastně si něco ladí a všichni... Pak ti trošku dojde energie. Přesně, nebo si řekne, tak pojďme udělat ještě k tomu něco na jistotu, protože přece jenom, jak si říkal, ten stůl je vizuálně výrazný, nebude úplně pro každýho a musí se trefit do vkusu toho zákazníka, který ho bude chtít. A mně se vlastně strašně líbilo, že takzvaně si vsadili na jednoho koně a že ta instalace díky tomu vlastně vypadá skvěle, že to nevypadá jako kompromis. A on to kompromis není a to jako pro mě vyžaduje velký odhodlání a odvahu, kterou já obdivuju tady na Martinovi zase, protože měl obrovskou důvěru, tak to se vidí málo kdy. To se vidí málo kdy. Je skvělý, že vlastně v našem podcastu můžeme představit takovýhle jako vlastně velmi optimistický příběh, který končí. Já se teď koukám na Martinovo triko celou červenou výraznou tečkou nového loga Pavlis, ale já doufám, že to není tečka, že to je naopak jako začátek něčeho novýho. Doufám, že se potkáme třeba na příštím design bloku. Přeju vám, ať se vám daří, přeju vám, ať vaše spolupráce dál takhle úspěšně pokračuje a mějte se dobře. Děkujeme. Moc děkujeme. Díky moc.